Dneska vám řeknu o nových elektrobusech od PMDP. Zveřejnil to na oficiálním kanálu na Facebooku a Instagramu PMDP. PMDP.as. Vydal to 3.10. A řeknu vám, o co jde. Testujeme elektrobusy s ohledem na blížící se povinnost nahrazení dieselových autobusů bezemisními vozy tak začínáme v našich podnikách testovat nejnovější generaci elektrobusů. Protože ty dieselové autobusy jsou jako prostě všechny autobusy. Jo. V posledním čtvrtletí letošního roku proběhne zkušební provoz plně elektrických kloubových autobusů několika evropských výrobců. V Plzni tak poprvé přivítáme elektrobusy MAN či Mercedes-Benz a také vozidlo českého výrobce SOL. Vozidla disponují baterii s kapacitou přesahující 600 kW a takové baterie by měly stačit i na naše nejnáročnější výkony. Elektrobusy budou nabíjeny po ujetí celé směny ve vozovně. Zkušební provoz bude probíhat s cestujícími svezení těmito vozy bude bezplatné. Vozidla budou testována především na trasách našich provozně nejnáročnějších linek 24 a 30. A nevím, jestli jako linka 24 je vytížená, ale jako dobře. Potom já se jako směju, protože je to velká událost a bude to bomba jako. A PMDP zveřejnil příspěvek 9.10. zase s názvem testujeme elektrobusy. Vozidlo aktuálně prochází testování mimo síť linek. O tom, kdy bude nasazeno do zkušebního provozu s cestujícími, vás budeme informovat. To bylo od PMDP jakože všechno a teď můj první dojem na elektrobusy. Jako jo, má to jako smysl, ale jako prostě to bude bomba, bude to atrakce po celý Plzni. Až tedy PMDP zveřejní, že už jezdí, tak se samozřejmě pojedu na ně podívat a i se s nima svést. A jako
Prostě dobrý. Já jsem tady čet. Ne, já jsem říká, že je to v druhém. Jak to bylo? Posledním čtvrtletí letošního. Takže se můžem těšit od listopadu až do prosince. A jako nevím, jak moc je vytížená linka 24, ale vím, že ta jede z Bolévce to. Z Bolévce přes Vokuch do Lačic, Malesic, Ksimic, Skvrňan, Borských polích, a na boj. A jako jestli je vytížená, to nevím, protože jsem s ní naposled, jel, když ty jo, teď ani nevím. No, už vím, kdy byla prvé zavedena a kdy byla. Asi jsem s ní jel dvakrát v životě. 24, tou prodlouženou. Původní, tou z Bor do Zadních Skvrňan. Tou jsem jel taky už někdy to. Hodněkrát. No a v průběhu videa jsem dal obrázky, abyste taky vy viděli, co já jsem prostě viděl já na tom Instagramu nebo Facebooku. Já mám vlastně obojí. A v úterý se můžete jako takhle. V úterý samozřejmě. Když já to dneska točím, tak zítra se můžete těšit na ochutnávku něčeho. To ještě nevím. Prostě ochutnávku něčeho. Tak to jo. A všimli jste si, že mám nový intro, tak já zkouším ten jeden novej ten. Editor videa, protože já edituju video vlastně z telefonu, na co natáčím, tak na tom i edituju videa a posílám je. A tak tohle bylo z mého videa všechno a pokud se dozvím něco nového, tak se ozvu. Ciao.